bude třeba výjimečný přednášející, a to tady profesor Kläger, který už dlouho nepovídal, ale bude povídat na téma, které je možná aktuálnější, než jsme si mysleli při sestavování těch čtvrtků. Bude totiž mluvit na téma Bude hůř a budoucnosti lidstva z pohledu evoluční parazitologie. Dnešního přednášejícího možná nemusím nějak zvlášť představovat. Je to významná postava tady této fakulty. Honza Frous dlouhá léta vedl Ústav pro životní prostředí, kde pořád funguje, kromě toho, že funguje zároveň v biologickém centru v Českých Budějovicích, a v současnosti zároveň vede Ústav pro Centrum pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Honza Frous je půdní biolog a dneska nám bude taky povídat o půdě, a to konkrétně o tom, co se vlastně vůbec děje s naprostou většinou rostlinné produkce. Prosím. Tak, já děkuju za hezké... Děkuju za hezké uvedení a já bych se teda pokusil říci něco o půdě, která je vlastně, že dřív se říkalo, že to canopy je takovej last frontier of ecology, a dneska čím dál tím víc jsem jako dorost do věku, kdy už víc a víc lidí říká, že ta půda je takovým posledním frontier of ecology. Když se podíváte do všech takových velkých kompendií, učebnic, ekologie, tak tam zjistíte jeden zajímavý fakt, a sice, že z té rostlinné produkce, z toho, co ta rostlina naasimiluje a vyrobí, tak převážnou většinu nesnědí žádný herbivoři a ty jejich paraziti a predátoři a tak dále, ale převážná většina té vegetace na konci té vegetační sezóny nějak tak v poklidu prostě uschne, zvadne, spadne na zem a tam se nějak rozloží. To nějak rozloží má na svědomí dekompoziční potravní řetězec, o kterým budeme vlastně celou tady tu přednášku hovořit. A ten dekompoziční potravní řetězec v terestických ekosystémech zpracovává 60 až 90 % veškerý primární produkce. Víc je to, řekněme, v lesních ekosystémech, tam je to třeba až 95%, nejméně to v agroekosystémech, kde jako většinu toho odvezeme, takže tam to bude třeba 50%. Jo? Ale pořád je to významná část té celkové primární produkce. Je to ve velkém kontrastu k tomu, když si prolistujete ty učebnice, tak zjistíte, že tomu dekompozičnímu potravnímu řetězci je věnováno maximálně tak 20% těch stránek. Čili z tohohle pohledu je to skutečně jaksi úplně neprozkoumaná oblast. Nejenom, že v těch terestrických ekosystémech tím protejká velký podíl té celkové energie, ale samozřejmě ten dekompoziční potravní řetězec a ta půda jako taková je obrovsky významná i globálně. Když se podíváte na cyklus uhlíku, tak on vypadá trošku složitě, jo, ale tím se nenechte zmást, tak tohle je množství uhlíku v atmosféře, tohle je množství uhlíku v půdě. Dneska to číslo se říká, že je o něco větší, asi 2400, ale v celku je to jedno. V té půdě je několikrát, zhruba dvakrát až třikrát víc uhlíku, než je v atmosféře. A to v celku není až tak podstatný, ale podstatný je to, co ten dekompoziční potravní řetězec produkuje svojí činností. On mineralizuje ten odpad, mineralizuje tu organickou hmotu a vyrábí z ní CO2. A to CO2 je okrouhle necelých 50 gigatun ročně. Aby jsme se to dali do nějakého poměru, spalováním fosilních paliv lidská společnost uvolňuje asi 5 gigatun. Čili to, co ta půda produkuje, je prostě zhruba 10x tolik. Samozřejmě taky není tím pádem překvapivý, že kromě toho spalování fosilních paliv daleko větší vliv na ten globální oběh uhlíku mají změny užívání krajiny. Jo, to znamená třeba to, že my vykácíme deštní pralesy, to se často jako zmiňuje, ale ve skutečnosti to není ten největší vliv. Ten největší vliv je, že odvodníme rašeliniště.
Jo? I tady v Čechách, když odvodníte rašelinnou louku podzemní drenáží, tak je to stejný, jako kdybyste vykáceli a spálili hektar deštného pralesa, prostě myslím teda ve formě uhlíku, jo? Nikoli v těch ostatních aspektech. Takže ta půda je obrovsky důležitá globálně a je prostě obrovsky málo prozkoumaná. Ty důvody, proč ta půda je málo prozkoumaná, ty jsou vcelku intuitivní. Ta půda je neprůhledná, je poměrně těžká, takže když potřebujete přenést ty půdní vzorky, tak něco vážej. Za dobu svého studia, co se zabývám tou půdou, tak jsem vypozoroval, že daleko větší množství lidí třeba se ohání nějakou síťkou na motýly, než by kopalo půdní vzorky. Takže to jsou takový jako, to je taková skupina hlavní prostě těch problémů, proč ta půda je málo prozkoumaná. Je to prostě metodicky, to přináší celou řadu jako obtíží, anebo prostě takových jako, ani obtíží jako nuisance, to studium. A teďkon možná to ani není jako na škodu. Možná ty principy, ty ekologické principy, které jsou popsané v těch učebnicích, v těch jako 80% stránek, tak jsou stejný jako pod zemí. Jo? Takže možná vlastně to, co jsme se jako naučili nad zemí, můžeme použít i pod zemí. Možná. Aspoň určitě tomu věří ty autoři těch učebnic, aby se tak jako nechovali. A já se budu snažit během zbytku té přednášky ukázat, že to nejspíš není pravda. Že ty principy, které jsou pod zemí, jsou dost jiný. A na začátek bych zdůraznil takový tři klíčové odlišnosti, kterýma se ty půdní organismy a ty jejich společenstva a ty, ta jejich potravní síť vlastně liší od těch nadzemních procesů. Jak už jsem říkal, ty půdní organismy se živějí mrtvou organickou hmotou. Jo? Když si odevřete tu učebnici, tak tam se říká, že tou odumřelou organickou hmotou se živějí nějaký komenzálové, že jo? A je tam nějaký klubák jako příklad prostě takového komenzála. A o těch dekompozitorech se tam v zásadě vůbec jako nemluví, přestože přes ně protéká tolik energie. To živění se tou mrtvou organickou hmotou přináší celou řadu problémů, protože ta mrtvá organická hmota jako ta kytka většinu toho, co je nějak užitečný, jo, většinu těch živin, které jsou nějakým způsobem smysluplně recyklovatelný, tak recykluje. Čili to, co opadne v tom uschlém listu, to už jako není nic moc. Takže naučit se živit se něčím takovým, nějakým takovým zdrojem, který je sice jako široce dostupný, ale vlastně velmi jako špatný jako zdroj potravy, jo, tak vyžaduje celou řadu nějakých adaptací. Hned se k němu vrátím. Co bych řekl, že je ještě důležitější u těch půdních organismů, je to, že ta nadzemní ekologie je vlastně jako hodně spojená s tou evolucí a vychází se z toho, že vlastně ty druhy nějakou tu ekologii získají jako tu evoluční výhodu a to, že vlastně protlačí ty geny do té příští generace, je jako ta hlavní, ten hlavní benefit. Ale v podstatě to samozřejmě platí i v té podzemní ekologii. Ale kromě toho, jo, kromě toho, že třeba lidi tady zanechávají ty geny, tak tu zanechávají i ty memy. Jo. Prostě celá řada významných osobností v dějinách lidstva se stala významnýma nejenom proto, že zanechali spoustu dětí, jo, jako Džingis Khan, který je otcem prostě jako řekněme každého čtvrtého moderního Číňana, jo. Ale on samozřejmě byl i ale my to víme o Džingis Khanovi jenom proto, že byl zároveň jako historicky významnou osobou, že jo, ale v podstatě jenom proto, že jako dojel na tom koni daleko, že jo, ale celá řada jiných lidí vybudovala významné stavby, prostě, které tady jako zůstaly, nějakým způsobem objevila nějaké věci, které se tradují v té civilizaci. A v tom jsou ty půdní organismy jaksi velmi podobný, protože velká část těch interakcí právě se odehrává přes to budování těch staveb. Všechny ty půdní organismy nějakým způsobem využívají to svoje půdní prostředí, ale zároveň to půdní prostředí vytvářej. A často je to tak, že prostě
ty stopy, které tam ty jednotlivé organismy zanechají, jsou jaksi nuniciózní pro ten organismus. Ale když jich to udělá spousty dlouho za sebou, tak dojde k významným změnám toho půdního prostředí a vlastně celý ten ekosystém se nějakým způsobem posune. Čili to bych řekl, že je asi nejvýznamnější odlišnost toho nadzemního systému. Já neříkám, že v nadzemním systému někdo nevyužívá nějaký dutiny a že ty datlové nejsou významný pro síkorky a tak dále, ale prostě ta míra, jakou se tohleto děje, je s tou půdou prostě neporovnatelná. Čili to půdní prostředí je tímhletím charakteristický, že ty organismy zanechávají nějaký otisk v tom prostředí a to prostředí vlastně nějakým způsobem formujou. Já už jsem řekl, že to využívání té mrtvé organické hmoty vyžaduje nějaký specializovaný adaptace a ty specializované adaptace souvisejí s tím, že v tom půdním prostředí spolu interagují organismy velmi rozdílných vlastností. Já bych to zpočátku demonstroval na velikosti. Jo? Když si představíte nějaké prostředí, já jsem si tady vypůjčil prostředí vodní, protože v terestrickém prostředí je nic tak jako hodně velikostně rozporuplného, rozlišného nenapadlo, tak když si představíme nějakou velrybu, která se živí krylem, to by si člověk řekl, že to je něco hodně velkého, co se živí něčím hodně malým, tak ve skutečnosti ten rozdíl mezi velikostí toho krylu a té velryby jsou 3, maximálně 4 řády. Jo? Zatímco, když si představíte žížalu, která se živí bakteriema, tak ten rozdíl je 5 řádů a skoro všechny organismy, které jsou v půdě, tak prostě interagují s nějakýma jinýma organismama, které jsou prostě o 3 až 5 řádů jinak velký. Samozřejmě my taky máme nějaký mikrobiom, jo, taky s ním nějakým způsobem jako interagujeme, ale je to nějaký jako náš mikrobiom, který si pěstujeme. Jo. Když to tady, to jsou organismy v tom jako externím prostředí, v tom venkovním prostředí, který oni jako celkově měnějí, aby se ty jejich organismy, které jsou pro ně příznivý, měly dobře, oni se na nich mohli živit a tak dále. Čili je to daleko jakoby větší loop a tak. Ten důvod, proč ty žížaly se živí na těch bakteriích, je v tom, že ty mikroorganismy, ty mají obrovské možnosti enzymatické, dokážou rozložit prakticky všechno v té organické hmotě, ale ty půdní, čili ty jsou jako experti na to pojídání těch mrtvejch, ale zase jsou malí, těžko se v tom půdním profilu někam dostanou, těžko se pohybujou, ty změny toho prostředí, které vyvolávají, skutečně trvají dlouhou dobu. Jo? Takže i pro ně je výhodná spolupráce s těma velkýma organismama, který jsou zastoupený těma žížalama, který jsou naopak významnýma stavitelama těch staveb a vlastně vytvářejí architekturu toho prostředí, ve kterým ty mikroorganismy žijou a pracujou. Pracují samozřejmě jednak pro sebe, ale jednak se stávají potravou těch větších organismů. A to bude vlastně jako se prolínat tato myšlenka celým tím mým povídáním. Když se podíváme na tu půdu, tak první, co si můžeme všimnout, je, že ta půda má nějaké vrstvy. Když si ty vrstvy trošičku zvětšíme, tak uvidíme, že ty vrstvy nejsou úplně nějaké amorfní struktury, ale že se sestávají z nějakých prostě kousků. Tady třeba jo, takový šedivý kousek a my jim říkáme v té naší odborné hantýrce agregáty, nebo můžete si říct třeba hrudky. A když se na ty hrudky podíváme pod mikroskopem, tak vidíme, že ty hrudky nevznikly tak nějak sami od sebe, ale někdo je vybudoval, někdo je vytvořil. Třeba tady tu hrudku, když si ji zvětšíme, tak vidíme, že má poměrně komplikovanou strukturu a my víme, že ta hrudka je vlastně exkrement žížaly, fecal pellet nějaký žížaly a plní funkce toho půdního agregátu.
A když se podíváme na ten peletý žížel jako pod mikroskopem, tak vidíme, že v něm je spousta kousíčků organické hmoty. A tyhle ty kousíčky organické hmoty, to zase nejsou jen tak nějaký kousíčky. Když se podíváme tady na tu černou, zdánlivě amorfní vrstvu, a zase si ji zvětšíme pod mikroskopem, tak vidíme jakési kuličky a jakési válečky. A to jsou zase, ty kuličky jsou exkrementy nějakých mnohonožek a ty válečky tady jsou exkrementy tady těch larev, dipter, jo. Takže to listí vlastně, který padne na tu zem, tak tyhle ty organismy nějakým způsobem rozšrotujou, převedou ho do nějakých agregátů. Ty agregáty mají potom úplně jiné vlastnosti než mělo to původní listí a sloužej jako obydlí těm mikroorganismům, jo, tady třeba v tom agregátu žížalým vidíte takovýhle útvary, kdy tohle to jsou vlastně jednotlivé bakterie. Ty bakterie jsou obalené nějakýma polysacharidovými obalama tady a to, co tady vidíte, takový ty čárečky, to jsou vlastně lamely jílových minerálů, které se lepějí na, na ty bakteriální obaly. Já jsem vlastně říkal, že ta půda zadržuje obrovské množství organické hmoty a tohle, co tu vidíte, je vlastně jeden ze způsobů, jak se ta organická hmota v té půdě zadržuje. Protože když ty bakterie odumřou, jako tadyhle už jsou pryč, jsou prázdný, ten obal je prázdný, tak po nich zbyde ta odumřelá organická hmota nalepená na ty jílové minerály a ona, tenhle ten chumel toho jílu s tou nalepenou jako glykoproteinovou matricí je pro ty ostatní bakterie těžko rozložitelný. A zase ty bakterie tohle vytvářejí zejména v okolí těch kousíčků té organické hmoty, které tam ty žížaly jako zanesly, protože tam mají dost toho žrádla, že jo, a je tam zase dost toho jílu. A je to vlastně způsob, jak se z toho opadu stane ta nekromasa a ta nekromasa se potom v té půdě hromadí a vykonává celou řadu vlastností, které ta půda pro nás dělá. To znamená, že zásobuje ty kytky živinama, zadržuje vodu, zadržuje tam živiny a tak dále. Když se podíváme tady na ten list, jo, tohle je kousek listu, tak tady vidíme zase tenhle ten exkrement, tenhle ten, že jo, akorát, že tady je ve skenovacím mikroskopu, který vyprodukovala ta larva té mouchy. Ta larva vlastně, na rozdíl od herbivorů, který žerou jako na list, prostě, že jo, tak by začali z boku a takhle by šrotovali ten list, tak to je v té půdě obtížný, až ty listy leží takhle na sobě, tak vidíte, že ona ho žere takhle ze zhora, takhle vypadá ten detail. Takže všechny ty buňky jsou, jako kdybyste si tady dali řadu konzerv a pak je prostě katanou takhle odsekli elegantně a ty bakterie se dostanou hned do těch obsahů těch buněk. Normálně by to trvalo měsíce, jo, než by tam nějaká hyfa prorostla, rozložila ty stěny buněčný, než by tam na kapce vody ty bakterie se dostaly a tak dále. Čili to chování těch zvířat vlastně obrovsky tady v tom případě urychluje tu dekompozici toho opadu. Já už jsem to tady zmínil, ale to budování těch staveb má takový důsledek, že když se podíváte na nějaký půdní organismy a my teda mezi ně řadíme i rostliny. Já se omlouvám, ale většině botaniků, protože vím, že většina botaniků vnímá ty kytky jenom od hypokotylu nahoru, ale oni mají taky kořeny a těma kořenama jako zarůstají do země a takže my je tak počítáme mezi ty půdní jako havěti a ty půdní organismy, ty rostliny můžou ovlivňovat tu půdu dvěma způsobama. Jednak přes ty kořeny. To znamená, ty kořeny tam odumírají v té půdě, ale zároveň ty kořeny hostějí velké množství různých symbiontů, patogenů a ta kytka až 20% svých asimilátů investuje do kořenů v podobě takových snadno
rozložitelných látek, který jako plive do té půdy a získává za to celou řadu výhod zase od těch bakterií. Jo? Když si představíte, ta kytka třeba může naplivat do té půdy nějaký snadno rozložitelný látky na bázi glukózy, tím podpoří ty bakterie, ale protože ty bakterie mají málo dusíku, tak půjdou a začnou rozkládat těžko rozložitelnou organickou hmotu a budou z ní dobejvat dusík, aby mohli růst, protože mají toho uhlíku dost. A teď, když tam jsou nějaký prvoci, který sežerou ty bakterie, tak vzhledem k tomu, že prostě množství dusíku a uhlíku v obou je stejné, jako kdybyste se měli dietu a živili se jenom masem, tak taky se budete muset toho přebytečného dusíku zbavovat, jo? Protože většinu toho uhlíku prodejcháte. A to stejně dělají ty provoci, takže oni uvolnějí velkou množství toho dusíku do toho okolí toho kořene a ten pak může využít ta kytka. Jo? Čili to je jeden z takových fint, jak ta kytka vlastně si přes ty fyzodeponie, přestože dává uhlík, jo, tak si může pomoct k dusíku třeba, který normálně je v těch teristických ekosystémech limitující. Čili je tam celá řada takových interakcí, které se víceméně odehrávají v reálném čase. Ale kromě toho, ta kytka produkuje nějaký opad, ten opad zase se nějakým způsobem rozkládá, jak už jsme o tom povídali, uvolňuje nějaký živiny, to se taky děje víceméně v reálném čase. Ale kromě toho vznikají ty půdní agregáty a ty půdní agregáty vydrží v té půdě desítky let, vydrží tam díl než ty jejich původci, který je vyrobili. A vlastně změnějí charakter té půdy, změnějí schopnost té půdy, jak už jsem říkal, zadržovat vodu, zadržovat živiny, poskytovat podmínky kořenům rostlin. Čili my vlastně skoro všechny ty organismy v té půdě dělají dva druhy těch efektů. Jednak ty, které se stanou okamžitě, a jednak ty, který zanechávají nějakou historii, jo, zanechávají nějaký odkaz těm budoucím generacím. Což zase, jak už jsem říkal, je vlastně taková velká odlišnost oproti tomu nadzemnímu prostředí. Já se ve zbytku té přednášky soustředím na to, co dělají v té půdě ty půdní živočichové. Ne, že by to bylo, protože jsou jako nejdůležitější, ale to, protože hodně jako studujeme. A taky mi to přišlo taková věc jako relativně snadno představitelná, jak ta larva prostě žere ten list a co se s tím jako stane, že to je věc, kterou se lze snadno představit. Překvapivě v té literatuře není až tak moc údajů o tom, kolik ta fauna těch listí, toho listí sežere. Jo? Tady je příklad takový jedný naší studie, kdy jsme zkoumali, kolik toho sežere, a o to v zásadě není tak složitý zjistit. Že jo? Pošlete nějakého študáka, aby každý 14 dní v tom lese odebral nějaký vzorek a on tam odebere samozřejmě víc vzorků, že jo? Třeba 20 při každém tom odběru a z toho vyextrahuje tu faunu a tím jako spočítáme, kolik tam bylo těch larev a každou změříme a uděláme si nějakou závislost mezi tou dílkou a váhou, takže víme, jaká byla biomasa těch larev. To myslím, že ukazuje, ne, to ještě ne. A potom si část těch nachytaných larev jako dáme stranou a nazbíráme si to listí a v nějakém separátním pokusu v různých teplotách zjistíme, kolik za nějakou jednotku času sežerou toho listí. A protože tam máme nějaký datalogr šikovně schovaný, který měří teplotu a víme, kolik, jak velká larva, při jaký teplotě sežere listí, tak z toho už snadno spočítáme tady tu suplnou čáru a to je, kolik ta populace larev sežere listí za nějakou jednotku času. A když si to zesumujeme a zjistíme, kolik tam celkem listí spadlo, tak z toho zjistíme, že ten jeden druh té larvy sežere asi 40% ročního opadu. Jo? A řada lidí dělalo takovýhle práce a zjistilo, že ta půdní fauna může skonzumovat tak 20 až 100% toho opadu, který spadne na zem. Čili je to relativně významný hráč v té dekompozici. A teďkon, co se s tím opadem jakoby stane, že jo? Já jsem se snažil řadu těch slajdů jako převíst do češtiny, ale některý už jsem měl takhle v formě obrázku, tak já to nějak víc popíšu. Nechal jsem je anglicky.
Zase jsem tady přidal tu úsečku a jsou tady různé procesy, které se dějou jako důsledek toho žraní. A tady je taková škála časová, není logaritmická, je taková jako semi stoupající, jo, sekundy, minuty, hodiny, dny, měsíce, roky, dekády, století. Jo. Není logaritmická, ale možná představitelnější, než kdybych tam měl zlogaritmovaný sekundy. Jo. A já chápu, že vy jste všichni jako matematicky smýšlející, ale tak. A tady tahle škála je logaritmická, pak to si jako člověk asi dokáže představit, jo, kolik je desetina milimetru a tak. Jo. Čili ta je v metrech, jo, čili tohle jsou milimetry, tohle jsou desetiny milimetrů, tady jsou metry, že jo, desítky centimetrů, centimetry a tady jsou nahoru zase nějaký větší až kilometry. A zase tady nahoře je tenhle barevný sloupeček a ten ukazuje ten rozdíl nebo ten přechod od těch procesů, které se dějou víceméně v reálném čase. Jo, okamžitě se něco děje a okamžitě je nějaký efekt pro ty organismy, který se na tom podílejí. Po procesy, které se dějou vlastně pouze na základě té historie, toho dědění těch předchozích jevů, té legacy prostě. Já jsem tady udělal takový dva šedivý čtverečky, který bych doporučil vaší pozornosti. A ty šedivý čtverečky ukazují velikost a dílku života těch zástupců půdní, řekněme, když říkáme makrofauna v půdě, jo, tak prosím vás nemyslíme žirafy, ale myslíme třeba žížaly. Jo. A když mluvíme o mezofauně, tak myslíme třeba chvostoskoky. Jo. A čili určují vlastně jakoby dílku života těchto organismů a jejich velikost. A můžete si všimnout, že celá řada těch interakcí vlastně přesahuje dílku života těch původců. Jo? Čili já bych to takhle rychle prošel, když si představíte, že ta larva, kterou jsme tam před chvílí měli, žere ten list, tak tráví nějaký bakterie v tom střevě, ovlivní nějaký, prostě jsou tam nějaký interakce v tom střevě, ovlivní ty exkrementy, pak ty exkrementy nějak stárnou, vznikají ty agregáty, ovlivní vyluhování organických hmoty, o tom nebudu mluvit, ovlivní pohyb té organiky v půdě, jestli zůstane na povrchu, nebo jestli se zamíchá, pojďme si o tom, jaký to má důsledky. To ovlivňuje formování těch vrstev té půdy, jak jsme viděli na začátku ty vrstvy, tak ty vlastně vznikají činností těch organismů. Ta změna těch vrstev potom může ovlivnit vývoj celé té půdy a to samozřejmě ovlivní vývoj vegetace a ta vegetace zase zpětně ovlivní, jaký je tam složení té mikroflóry a té fauny a ovlivní vlastně celé fungování toho systému. Jo? Vždycky ty, vlastně ty pomalejší procesy jako ovlivňují zpětně tím prostředím ty procesy rychlejší. A je důležitá ta kumulace těch jevů v čase. Že jo? Když si představíte, že jedna žížala přijde, vyprodukuje jeden exkrement, tak se jako v zásadě nic nestane. Jo? Ale když jich bude prostě když budou miliony, tak to bude mít velký efekt. Já bych začal tím, že povím, co se stane, když ta larva muší sežere ten list, tak my měříme nějakým způsobem aktivitu těch mikroorganismů a nejjednodušší způsob, jak to dělat, je, že změříme jejich dýchání. Všichni dýcháme, i ty mikroorganismy dýchají a jak už jsem říkal, to jejich dýchání je významné, protože produkuje těch 50 gigatun uhlíku, nebo 47, nebo prostě, že jo, jako, tam jsou velký nejistoty v těch odhadech, ale prostě řádově 50 gigatun uhlíku zpátky do té atmosféry, čili přestože každý z nich je malej, tak dohromady jich je asi hodně. A kolik byste tak řekli, že může být řádově, když si představíte hektar louky, kolik byste řekli, že tam bude tak mikroorganismu na tom hektaru louky? Na váhu. Jako kolik to bude? Kila, desítky kil, stovky kil, tuny, jo, jsou to tuny. Jo. Tuny až desítky tun, prostě vyšší tuny. Jo. Takže
Když si představíte, kolik je tam jako herbivorů, jo, nějakých srnců, tak to je úplně zanedbatelný, že jo. Takže ty larvy, že jo, tady tyhle, ty ta pentetria holosericea se jí říká, prostě ta larva, nevím, jak se jmenuje česky, tyto larva muchnice, tak ta larva sežere ten list a tady je respirace toho listu, jo, předtím, než ho ta larva sežrala. Tady jsme jak měřili, co se děje v tom střevě, to není jako podstatný, a tadyhle ty bobky, to jsme dělali tak, že jsme ty larvy položili na takový síto a nechali jsme je žrát a každou chvíli jsme přišli a s tím sítem jsme jako zatřepali a tím jsme získali ty bobky, které vyrobili v poslední půl hodině, že jo. A ty bobky jsme nacpali do stříkačky a z té stříkačky jsme potom, viděli jsme, jaké je koncentrace CO2 v té stříkačce, pak jsme stříkli ten vzduch do plynového chromatografu a dostali jsme, kolik teda CO2 ten bobek vyprodukoval. Je to jednoduchý, že jo. Ta naše věda je zase hrozně jednoduchá, akorát těch jednoduchých věcí je často hodně za sebou. A takže na začátku vidíte, že ten bobek produkuje daleko víc CO2 než to listí, ale je to jenom prvních třeba pár hodin, první dva dny, je to různý, a pak to jakoby rychle klesá a po nějakých 2-3 dnech už to produkuje méně CO2 než ten původní list. A my, když jsme si potom vzali ty bobky a nacpali jsme, to je taková jako metoda oblíbená, jak zjišťovat, jak se něco rychle rozkládá v terénu, že máme takový silonový sáček, nacpeme do něj ten materiál a zahrabeme to do půdy a za nějakou dobu ho vykopeme a koukneme, kolik ho ubylo. A to jsme tady udělali, nacpali jsme tam ty exkrementy a nacpali jsme tam ty listy a tady je, prosím vás, procento původní hmotnosti, čili kdo má větší sloupeček, ten pomalejc ubejvá, jo? A když se přesto takhle podíváme, tak statisticky významně rychleji ubejvají ty listy než ty bobky. Čili ty zvířata na jednu stranu jako urychlujou na začátku tu dekompozici, ale dlouhodobě vlastně ji zpomalujou a umožňujou to, že ta organická hmota zůstává dlouhodobě jako součástí té organické hmoty půdy. My když jsme měli tyhle ty výsledky, tak nás to jako zaujalo a chtěli jsme to nějakým způsobem, jak je to teda jako v nějakým širším měřítku. Takže jsme se vydali do literatury a chtělo se mi říct, že jsme vydali se do knihovny, ale dneska už do knihovny nikdo nechodí, že jo? Tam jsem chodil na začátku své kariéry, dneska si všichni jako sednou k počítači, ale měl jsem několik studentů, kteří se i vydávali do knihovny, jo? Třeba dokázali hledat v těch pramenech, co jsou ještě před Googlem, jako, nebo před tím, než vznikly ty počítače. Jo? A že vydali jsme se vlastně i do knihovny někde a nazbírali jsme všechny práce, kde ty lidi zavřeli listí do těch velkých a malých sítěk, protože my ty sítky, o kterých jsem mluvil, tak my je můžeme udělat s různě velkýma dírama. Buď to je můžeme udělat hustý, anebo s velkýma dírama. A když je uděláme s velkýma dírama, tak tam může ta fauna. A ten rozdíl, co zmizí do té sítky, kam může fauna a kam nemůže fauna, to se tradičně vydává jako vliv té fauny na dekompozici. Nic proti tomu, jde jenom o to, co si řeknete, že je dekompozice. Jo? Protože tady v tom případě celou řadu toho listí třeba ta žížela jako sežere a vyprodukuje ten exkrement hned pod tím, pod tou síťkou, a protože většinu té organiky ona nestráví, zůstane v tom exkrementu, tak ona v zásadě jenom jako přemístí to listí jako z toho povrchu do té půdy, ale jako taky je to jako součást toho dekompozičního procesu, jo? Ale není to ekvivalentní tomu, když vám tady zmizí CO2 prostě z té síťky, jo? To zcela se mineralizuje. No, pak jsme si sehnali takový pokusy, kde někdo vzal ty síťky nedostupný pro faunu a jako jsme to dělali my, je naplnil tím listím a těma exkrementama. A pak jsme sehnali takový pokusy, kde ty lidi měli takovýhle nějaký mezokosmy a ty mezokosmy se sestávaly z nějaký
jílové vrstvy nebo minerální vrstvy a z nějaký vrstvy, kde byl ten opad. A buď to do těch mezokosmů zase ta fauna mohla, anebo nemohla, anebo byly ty mezokosmy uzavřený a v jednom fauna nebyla a do druhého se experimentálně přidala. Tyhle mezokosmy měly ten půvab, že my jsme mohli změřit nejenom, kolik uhlíku ubylo tady z té síťky, ale zároveň jsme mohli změřit jako rozdíl v množství uhlíku v té jílové vrstvě a mohli jsme zjistit, kolik uhlíku se nahromadilo v tom jílu. Takže jsme mohli zjistit, kolik jako je jenom ten přesun a kolik je vlastně ta celková ztráta, ta mineralizace. No a když jsme to takhle dali dohromady, tak ne zcela překvapivě ty litrbagy, ty síťky s těma velkýma malýma vlkama vedou k tomu, že v těch síťkách s těma velkýma vlkama zmizí víc materiálu. Jako těžko si představit proces, který by šel proti tomu, jo. Když se podíváme na ty litrbagy, které byly naplněné těma exkrementama a tím listím, tak zase podle toho, co jsme očekávali, ty exkrementy se rozkládají pomalejc než to listí ve všech těch studiích, které jsme našli. Ono jich tolik nebylo, bylo jich asi. Tady je vždycky počet těch studií, jo. Vidíte, že tady jich je 7, jo, těch studií. Potom ty boxíky, oba ty druhy těch boxíků, vedly k tomu, že ten opad se rychleji ztrácel z té povrchové vrstvy tam, kde byly ty zvířata. Jo, ty zvířata odstraňovaly ten opad z toho povrchu té půdy. Nicméně nevedly k signifikantně rychlejší ztrátě té organické hmoty. Čili to nás vede k tvrzení, že ta fauna urychluje nebo zpomaluje tu dekompozici v různých chvílích toho rozkladu. Ale v celkovém součtu je daleko důležitější to, že nějak pohybuje s tím materiálem v tom půdním profilu a ovlivňuje to, co ten materiál v tom půdním profilu dělá. Další věc, která se přitom děje, tohle je výsledek jenom jednoho toho boxíkového pokusu. A tadyhle ty dva spodní řádky jsou s tou faunou. Já se omlouvám za ten graf, za ten tabulka není moc ilustrativní, ale když se podíváte tady, tak bez té fauny se uvolní 60 mg nitrátu na kilogram a s tou faunou zhruba stovky. Jo. Podobný je to u draslíku, podobný je to u fosforu, jo, 9 a tady prostě nějaký okolo 30. Čili ta fauna urychlí jako mineralizaci uvolnění těch živin, ale protože zároveň podpoří jako akumulaci té organické hmoty v půdě, to říkám, jako se trošku předbíhám, tak může podpořit vlastně větší sorpci té půdy, čili ne nutně to znamená, že tyhle živiny jsou jako ztracené. Naopak může je vlastně zpřístupnit pro ty rostliny a podpořit to, aby zůstaly zadržené v té půdě v nějaké formě. Já už jsem tady ukazoval, že ta půda, že ta půdní fauna nějakým způsobem takhle buduje ten půdní profil a ona ho buduje různě pod různýma druhama rostlin. Aby jsme to zase nějakým způsobem demonstrovali, tak bych tady ukázal takovou studii, kterou jsme dělali na výsypkách na Sokolovsku. Ty výsypky jsou unikátní jako prostě pokusný materiál. A tady pan inženýr Dimitrovský, který byl velkým rekultivátorem těch výsypek, tak nám tady připravil takový přírodní experiment, protože tam vysazoval smíšený les. A v těch 70. letech, když ty lesáci vysazovali smíšený les, tak to dělali tak, že vysadili půl hektaru omoriky vedle půl hektaru javoru, pak půl hektaru olše, pak půl hektaru něčeho jiného. Jo? To možná úplně není, jak by si třeba člověk představil smíšený les, jo? Ale je to taková jako, takový patchwork, jo? Taková jako šachovnice. Ale pro nás, který chceme sledovat vliv různých druhů stromů na formování půdy, je to úplně ideální common garden experiment, protože ty jsou pár metrů od sebe ty stromy na úplně stejném substrátu, byly vysázeny ve stejném čase,
jo, prostě na jednom místě, navíc jsou víceméně náhodně rozmístěný na té výsypce, jo. Takže my jsme si mohli prostě skutečně zmapovat všechny ty, které jsou stejného času, a pak jsme se z nich náhodně vylosovali, jo. Je to úplně ideální experiment. A našli jsme si 7 druhů prostě těch porostů, 3 druhy listnáčů, olše, lípa, dub, 3 druhy hličnanů, smrk, borovice, modřín, a potom prostě jsme vzali porosty, které jsou spontánní sukcesí zarostlí, kde dominuje prostě jíva, bříza, osika. Samozřejmě, jak už jsem říkal, ty pokusy byly založeny v 70. letech a tenkrát ty rekultivátoři měli takovou vizi, že ty exotické rostliny, když jsou přineseny z velké dálky, budou líp odolávat tomu nepříznivým podmínkám. No, takže ten smrk je Omorika a ta Pinus je Concorta, jo, ale prostě tak to jako je, že s tím jako nenaděláme. Zase už je to tam založený, jo, je to tam 40 let, jo, takže se to jako... No a my jsme si tam všade vykopali takovýhle půdní profily a první věc, kterou si můžete všimnout, tohle je pod borovicí, tohle je pod olší, že ty půdní profily se lišejí. Jo? Dokonce ten rozdíl mezi nimi je statisticky významný. Teda. A tenhle obsahuje víc uhlíku než tenhle. Jako. A co bych ještě dál upozornil, tady pod tou olší, tohle ta úsečka je 10 cm. Jo? Takže tady pod tou olší vidíte, za těch 40 let se vyvinulo 15 cm toho A horizontu. Jo? Jestli jste někdy četli v nějaký učebnici, že milimetr půdy roste 1000 let, jo, tak tyhle půdy to země nečetly prostě. A my máme smůlu, že jsme vykopali sami takový půdy, jo, prostě. Kam jsme kopli do těch iniciálních půd, tak ty všechny prostě nečetly ty učebnice, jo, z nějakého důvodu prostě. No a nás teda zajímalo, jak se lišejí ty jednotlivý druhy půd a proč. A zjistili jsme, že zajímaly nás nějaké vlastnosti těch listů. A já už jsem tady předeslal, že pro ty rostliny limitujícím prvkem je dusík. Čili to, čím se hodně lišejí ty vlastnosti těch listů a souvislost s řadou dalších vlastností, je CN poměr toho opadu. On ten CN poměr toho opadu souvisí s celou řadou dalších věcí. Když ta kytka má dost živin, tak produkuje tenký listy, ty tenký listy jsou mladý, rychle se, mladý jsou, protože se rychle opotřebovávají, že když jsou tenký, takže je v nich relativně hodně chlorofilu, chlorofil má hodně dusíku, takže mají nízký ten CN poměr, jo, protože je tam hodně dusíku. Naopak ty jehličnany, který si udržují ty jehlice několik let, tak ty mají toho dusíku tam málo, takže ten CN poměr je vysoký, ty listy jsou silný, jsou chráněný nějakýma taninama. A takže vidíme tady na tom gradientu, tohle je hloubka půdy vlastně, a tohle je nadložní horizonty, jo, prostě kolik se nahromadilo takového toho rozloženého jehličí a nahoru. A vidíme už pouhým okem, že čím je ten CN poměr větší, tím méně bylo toho, ty půdy narostlý směrem do hloubky a hromadilo se tam víc těch nadložních horizontů. Tam už není nějaká úplně jasná závislost, protože ono taky měření těch nadložních horizontů je dost jako fluffy, jsou tam velký. Asi tyhle rozdíly vůbec nejsou jako mezi nima významný. Jo. A já můžu tady říct, že tomu zrovna odpovídá množství uhlíku, který se nahromadilo v té půdě. Jo? Prostě čím víc bylo té půdy do hloubky, tím víc bylo toho uhlíku. Já tady nemám ty čísla, ale řekněme, že u té olše a lípy to bylo nějakých 35-38 tun uhlíku na hektar. A jenom pro vaše jako zajímavost, je to řádově stejně uhlíku, kolik se zachytilo v těch stromech, v těm dřevu těch stromů, který na té ploše vyrostly. Čili ta půda hromadí ten uhlík stejně rychle, jako ty stromy. Jo? Samozřejmě ona hromadí, protože tam ty stromy produkují ten opad. Jo? Ale je to prostě stejně významný půl uhlíku, jako to dřevo. No a tadyhle ty
takový jako fialovo-purpurový, nebo jaký, prostě ty muži samozřejmě neznají ty barvy, jo. Jako, to je známá věc, když řeknete někomu, jako broskvová a lososová, že jo, tak pro chlapa jsou to všecko odrůdy oranžový, že jo. Takže tadyhle prostě v té barvě takový, tak jsou žížaly. A zase je vidět, že tam, kde je ten celen poměr nejnižší, je těch žížal nejvíc a s tím zůstajícím celen poměrem to klesá. A to už je trošku jako nápověda. Nás teda zajímalo, na čem ta rychlost hromadění toho uhlíku závisí. A první, co jsme si řekli, že to bude na množství opadu. Takže jsme tam měli takovýhle opadoměry, sbírali jsme, kolik tam je opadu, pak jsme brali různý sondy, koukali jsme, kolik je tam kořenů, pak jsme stříhali ten understory, ten opad, jako co je prostě ten bylinej, tu trávu, a různě jsme to sčítali a různě jsme počítali, jak to produkuje se za čas a tak, a různě jsme to korelovali, a abych to zkrátil, nic jsme nenašli. A pak jsme vzali množství žížal a to už jako dává docela slušnou korelaci. A pak jsme spočítali, kolik z té půdy tvoří ty žížalince, jaký objem z té půdy tvoří ty, a to už koreluje velmi dobře. Čili jinými slovy řečeno, to hromadění té půdy na té iniciální výsypce, tadyhle té podzemí, souvisí s činností žížal. Jak ty žížaly přispívají k hromadění té půdy? No ty žížaly, jak už jsem tady předeslal, vytvářejí ty agregáty. Ty agregáty můžou samozřejmě vznikat i jinýma procesama, ale takhle vypadá agregát, který vzniknul nějakýma jinýma procesama, takhle vypadá agregát, který vyrobili žížaly. Jo? To je jako X-ray prostě toho agregátu. A vidíte, že tady v tom agregátu žížalem je celá řada kousíčků organické hmoty. Já už jsem řekl, že to podporuje ty bakterie, aby tam produkovaly tu nekromasu, jo, tím se tam hromadí ten uhlík. Ono už jenom v obalení těch kousíčků, ty organické hmoty tím mýlem, jo, jako když balíte třeba řízky, jo, do toho trojobalu, tak tenhle ten coating způsobí zpomalení. Protože ty bakterie, co žijou uvnitř toho obaleného kousíčku, když prostě spotřebujou nějaký kyslík, tak ten kyslík tam musí dodifundovat. Když vyprodukují nějaké plodiny metabolismu, které jsou pro ně nežádoucí, tak musí čekat, až oddifundují ven. Jo. A je to prostě jako když izolujete nějakou ekonomiku. Jo. My, kdo jsme starší, tak jsme to tady experimentálně zkoušeli mnoho let. Jo. Prostě jsme to tady celý oplotili takým drátem a koukali jsme, co to s tou ekonomikou udělá, a přesně takhle to funguje, jo? Prostě ta ekonomika taky se tím neurychlí. A to samé se stane s těma kousíčkama tady, takže už jenom to obalení prostě zadržuje ty kousíčky, pak to, že ty bakterie tam produkují tu nekromasu, jo? Čili to jsou takový mechanismy, který ty agregáty vytvářejí. Oni ty agregáty jsou jako hodně zvláštní, třeba střed toho agregátu, když už máte 2 mm agregát, tak ten jeho střed je anaerobní, jo? Protože ty bakterie, co žijou na povrchu toho agregátu, tak už jako spotřebujou většinu toho kyslíku a ten už nestačí dodifundovat do toho prostředku, takže tam vedle sebe probíhají anaerobní a aerobní procesy na milimetrech. Jo? Tohle samozřejmě se děje v sedimentech, ale na daleko menší ploše, jo? Protože tady v každém tom agregátu je aerobno, anaerobno vedle sebe. No, já jsem mluvil o té dekompoziční potravní síti. Říkal jsem, že s ní prochází většina té energie. Znovu to tady opakuju. A takhle nějak vypadá ta dekompoziční potravní síť. A všimněte si, že začíná těma organickýma reziduema, tím opadem. A první, kdo se na něm živí, jsou ty houby a bakterie, když to takhle hodně zjednoduším. A my rozlišujeme takový dva hlavní kanály, nebo zde se tomu říká, v té potravní síti říkáme mu houbový kanál a bakteriální kanál. A ten bakteriální kanál je takový jako komplikovanější, protože ty bakterie můžou, jak už jsem říkal, sežrat ty provoci můžou být sežraný jinýma provokama, ty můžou sežrat nějaký nematódi, jo? Čili na malý v objemu té půdy už máte 3 trofické úrovně. Co to znamená? To znamená, že ta mineralizace toho uhlíku tam běží hrozně rychle.
a naopak uvolňování těch živin, jo, třeba toho dusíku, protože s každou trofickou úrovní jenom 10% se posune do té další trofické úrovně a těch 90% se nějak jako prorespiruje, jo, prostě uvolňují se ty živiny. A pak jsou tam nějaký žížaly a tak dále. A naopak ten houbový kanál, že jo, ty houby sežerou hned nějaký větší zvířata, nějaký mnohonožky, nějaký chvostoskoci, prostě roztoči, ty pak žerou nějaký predátoři. Takže ten houbový kanál je celkově takový jako konzervativnější a má se za to, že vlastně to vede k určitému hromadění té organické hmoty v půdě. Ono to nemusí být tak úplně pravda, každý ten kanál totiž hromadí tu organiku jiným způsobem. Jo. Tady je to proto, že ty hyfy těch hub jsou prostě těžko rozložitelný a tady je to proto, že jsou tady ty žížaly vytváří ty agregáty, jak už jsem o nich mluvil, budujou tu půdu směrem dolů a tím se tam vlastně hromadí ten uhlík. Čiže jsou to dvě takové způsoby, jak se ten uhlík hromadí. Jo, ten houbový kanál je tam, kde prostě ten opat je těžko rozložitelný, má málo toho dusíku, to znamená velký ten celý poměr, jsou to většinou kyselý půdy. A teď nevím, jestli příčina nebo důsledek je prostě to, že tam zůstává ten opat na povrchu půdy. No a opak platí pro ten bakteriální kanál. A my, protože ty výsypky sledujeme dlouho, tak jsme schopni udělat takovouhle potravní síť, co tam kdo koho žere. A všechny tyhle ty skupiny tam nějakým způsobem měříme a máme odhadnutou jejich biomasu na těch plochách třeba, jednak na těch různých lesích a jednak ty výsypky, my taky proč milujeme ty výsypky, že obsahují nádherný chronosekvence. Chronosekvence je časová řada, jo. Představte si, že oni těžejí ten důl a prostě nasypou někde ten jíl, za 10 let nasypou další, pak další, oni nasypou každý rok, jo, ale my si můžeme vybrat nějaký, co nasypali letos, před 10 lety, před 20 lety, před 30 lety a můžeme navštívit za jeden den a můžeme si z toho udělat představu, jak by se asi ten ekosystém vyvíjel během posledních 50 let. Jo. Samozřejmě má to celou řadu úskalí, já je nebudu tady rozebírat, ale daleko rigoroznější by bylo studovat tu jednu plochu, že jo, počkat 50 let a pak napsat hezký paper. Problém je, že dneska ten publisher perish systém by prostě vedl k tomu, že jsme přišli o místo dřív, než bychom se jako dočkali. Že jo. Takže proto jsou ty chronosekvence pro nás jako cenný. A my jsme tady měli takovou chronosekvenci, na každém bodě té chronosekvence jsme takhle kvantifikovali tu potravní síť a kvantifikovali jsme i ty mikroorganismy, které jsou základem té potravní sítě. A já vám tady ukážu, jak ta chronosekvence vypadá. Na začátku byla země holá, že jo. Tady v tom případě se tam teda, nevím, neříkám, že tam nic nevznášelo, ale prostě byla tam holá země. A potom prostě to zarostly nějaký traviny a křoviny a na konci tam vzniknul les. Ve chvíli, kdy to zarostlo těma travinama a křovinama, tak se tam začalo hromadit to listí na povrchu půdy. A důležitý je, že tady v tom lese do té sukcese přišly ty žížaly. A ty žížaly to listí prostě přemlely a udělali z něj ty agregáty podobně, jako jsme to viděli na těch předchozích plochách, které byly jako v těch holšinách, to jsem zapomněl říct. Nebo jako jsme to viděli v těch holšinách na tom příkladě, ta Olševodovice. A my si můžeme všimnout, tohle je ergosterol. Ergosterol je měřítko houbový biomasy a jsou tam různý sloupečky, to jsou v různých jako časech roku, to nejdůležitý, ale podstatný je, že jsou největší v té části těch křovin. To znamená, když tam bylo nejvíc toho listí na povrchu půdy, bylo tam nejvíc hub. Naopak celková mikrobiální biomasa je tohle a ta stoupala. Takže tady ty číslička nahoře ukazují poměr hub a bakterií. Tak vidíte, že napřed bylo víc bakterií, protože tam nebylo nic a ty houby jako neměly co žrát. Pak tam bylo hodně hub a pak zase tam bylo víc bakterií. A když se na to podíváme, tak tohle je vlastně podíl toho houbového a bakteriálního kanálu, kolik jim proteklo energie. Jsou tam dva grafy, protože jsme to jako počítali různým způsobem, ale není to důležitý. Podstatný je, že v té střední fázi sukcese nepřekvapivě je víc toho houbového kanálu
a v té pozdní fázi sukcese je víc toho bakteriálního kanálu. A když jsme se zabývali tím, proč je tam víc toho bakteriálního kanálu, tak je to vlastně kvůli těm žížalám. Jo, ty žížaly vlastně flopnou ten systém od toho houbového k tomu bakteriálnímu kanálu. Přestože to množství energie, který těma žížalama proteče, toho uhlíku, to je nula, nula, nic. Čili to, jak oni to udělají, je to, že změnějí to prostředí. Že z té situace, kdy ten opad byl na povrchu půdy, vytvoří situaci, kdy ten opad je zapracovaný do té půdy. Čili, když to shrnu, tak když mám nějaký opad, který má jakoby vysoký CN ratio, je jako špatný, tak se hromadí na povrchu půdy, protože tam není nikdo, kdo by ho do té půdy zamíchával. A naopak, když ten opad je dobrý, tak se zamíchává do té půdy, no a když je to mezi tím, tak je to něco mezi tím, že jo. A samozřejmě, když ta půda je hodně kyselá, tak se to posouvá k tomu nemíchanému konci. Tohle to souvisí s vlastnostma těch rostlin. Když si představíte, že budete kytka, která bude žít jako někde, kde je špatná půda, co uděláte? No budete hamižní. Budete se snažit všechny ty živiny si udržet ve svém těle. To znamená, velké množství živin ta kytka investuje do listů. Takže, jak už jsem řekl, budete produkovat silný listy, které něco vydrží, abyste je nemuseli furt měnit. Ty listy ovšem, když je vyprodukujete silný, tak je musíte nějak chránit, aby vám je něco nesežralo. Takže nacpete taninama, aby ty herbivoři zlý vám je nesežrali. Ale když potom ty listy spadnou na zem, tak ani ty dekompozitoři si přes ty taniny moc nekousnou. Takže ty listy se pomalu rozkládají. Vy si tím pádem uděláte kontrakt s ektomykorizníma houbama, který umějí tadyhle z toho vysávat nějaký živiny. Tím pádem to uvolňování těch živin do té půdy bude malý. Tím pádem ta půda bude ještě chudší. Ty kytky, které tam porostou, budou muset víc šetřit. Tím pádem budou mít silný, tuhý listy a tak dále. Jo? Furt dokola takhle. Je to taková pohádka, jak chudák do ještě větší bídy přišel. Oblíbená Cimrmanova pohádka, všichni určitě znáte, mezi dětmi neoblíbená. A naopak, když budete kytka, která bude růst někde, kde je dost živin, tak co uděláte? No budete hýřit. Budete produkovat tenké listy, ty tenké listy dlouho nevydržej, ale budou mít velkou rychlost fotosyntézy, čili vy se jich brzo zbavíte, protože máte živin dost, tak nehledíte na to, že v nich je dost živin. Tím podpoříte jednak velkou populaci bakterií, jednak těch žížal, který to zamíchají do té půdy, ty vytvoří mohutnou vrstvu a horizontu, která bude dobře zadržovat živiny a vodu. Tím pádem vy budete mít dost živin, nebudete s nimi muset šetřit, budete hýřit, jo? A takhle je to jako furt dokola. Takže to půdní společenstvo samozřejmě je ovlivněný tím, jaký tam jsou kytky. Ty kytky primárně byly ovlivněny tím substrátem. Na té výsypce samozřejmě ne, tam byl ten substrát na začátku stejný, ale stejně je vidět, že ta kytka prostě formovala to společenstvo, ale sama by na to nestačila, potřebuje ty půdní helpry, aby vlastně dotvořili tu půdu jako za ní. Samozřejmě, když ty žížaly tam přijdou v té sukcesi, tak nejenom, že změní to společenstvo těch ostatních půdních organismů, ale změní i společenstvo kytek. Jo? Tohle jsou výsledky že jo, kolegy Pracha, který tam zkoumal ty společenstva a zjistil, že jsou tam nějaký klastr kytek, který jako je předtím, než ty žížaly přijdou, a pak je nějaký klastr kytek po tom, co ty žížaly přijdou. A protože samozřejmě to není tak, že by ty žížaly to rozhodly. Jo? Ty žížaly jsou zase závislí na tom, aby ten rozvoj té vegetace byl nějaký. Jo? Já jsem měl studentku, která ráda kopala že jo, ty velké jámy, a tak dala takový velký sudy do té výsypky, tam jsme dali půdu bez žížal. Půdu bez žížal si vyrobíte snadno, že jo, nakopete půdu, odvezete ji do místní mrazírny, tam vám ji zmrazej, že jo, 3 tuny hlíny, pak je dovezete zpátky, dáte je do těch sudů a do těch jsme si vysadili ty žížaly
a vidíte, že tam, kde ty žížaly začaly kolonizovat tu výsypku, tam teprve ty žížaly populace přirůstají. Jo? Čili ono je to tak, že ty kytky musí vytvořit vhodné podmínky pro ty žížaly změnějí tu půdu, vytvoří podmínky pro tu další garnituru těch kytek. My jsme samozřejmě tohle zkoumali na spoustě terénních a laboratorních manipulačních pokusů, aby jsme si to, že to tak je. A skutečně jsme zjistili, že když tam dáte ty žížaly, tak ty kytky rostou lépe. Zjistili jsme, že raně sukcesní kytky to využívají líp než pozdně sukcesní, když rostou sami. Ale když rostou v konkurenci, tak ty pozdně sukcesní kytky jako mají navrch s žížalama. Jo? Čili ty žížaly vlastně podporují růst rostlin a v konkurenci podporují konkurenci pozdně sukcesních druhů proti raně sukcesním, což odpovídá tomu, co jsme viděli v tom terénu. A důležitý je to, že když zasadíte tu kytku do té půdy, která je bez žížal s žížalama, raně sukcesní, tak tady máte ten efekt žížal. A když porovnáte půdu bez žížal, která byla ovlivněná žížalama třeba 10 let, tak vidíte, že ta kytka taky roste líp. Jo? Čili tohle je efekt toho dědictví, to není ten okamžitý efekt těch žížal. A pak samozřejmě i v této půdě je nějaký okamžitý efekt. Jo? Čili ta žížala má prostě dvojí efekt, nějaký okamžitý a nějaký přes tu historii. Ten efekt přes tu historii má řadu rozměrů. Jedním z nich je třeba to, že tam, kde jsou ty žížaly, tak se v té půdě zadržuje víc vody. Jo? V zásadě tyhle ty sloupečky jsou různé míry zadržování vody a ty hnědý jsou s žížalama a ty okroví jsou bez žížal. Ty žížaly ovlivňují, jak už jsem říkal, celou řadu biotických interakcí. V té půdě jsou mykorýzy a mykorýz je celá řada a já budu mluvit o dvou typech. Jednak o těch ektomykorýzách, o kterých už jsem mluvil, to mají ty stromy. A potom o endomykorýzách, a to má většina ostatních rostlin. Jo? Většina bylin u nás je, má ty arbuskulární mykorýzy. A když se podíváte na tu fázi, tu střední, ty sukcese, kdy tam jsou ty olše, je tam hodně toho listí, tak tam nevidíte žádný kytky v tom podrostu prakticky. A můžete si říct, že to je nedostatkem světla, ale já jsem měl kolegu Mudráka, doktoranda, a ten rád pracoval s takovou těžkou palicí. A takže pomocí té palice jsme zarvali do půdy takovýhle rámy kovový. A měli jsme dva rámy, jedny měly takový díry, druhý ne. A když jsme zarvali ty rámy s těma dírama, tak se toho moc nestalo. Jo? Prostě tam ty kořeny tam se zpátky prorostly a nic se nestalo. Ale když jsme tam zarvali ty rámy bez těch děr, tak najednou v tom rámu vyrostlo to understory. Jo? My jsme ještě jako křížem prosvětlovali ten porost a to nemělo žádný vliv, ale o tom tady jako nechci mluvit. Takže nás zajímalo, čím to je, a zjistili jsme, že tady v těch boxíkách je daleko víc ty arbuskulární mykorýzy. A to nás vedlo k domněnce, že ta ektomykorýza s tu arbuskulární mykorýzou nějakým způsobem si konkuruje. A ověřovali jsme to různýma způsobama ve spolupráci s botanickým ústavem a zjistili jsme v zásadě, že to je tak. Jo. Tady je, zahrabali jsme do půdy takový pytlíky s pískem, do toho písku ty houby normálně nejdou, normální houby, jenom mykorýzní, protože si myslej, že by tam mohli nahlodat nějaký živiny pro tu svoji chlebodárkyni kytku. A takže my, když potom stanovíme množství ergosterolu, tak víme, kolik tam bylo těch ektomykorýz. A když stanovíme tzv. Neutrální lipidy, tak víme, kolik tam bylo těch arbuskulárních mykorýz, tý hyfy. No a víme, že prostě jako je to vykariontní. No a zajímalo nás, jestli ty žížaly to nemůžou nějak ovlivnit. A tak jsme si nazbírali půdu a tu půdu jsme jednak nechali rok uskladněnou v takové bedně, a v druhé bedně jsme tam dali žížaly a opat, a taky v té první bedně byl opat, ale bez těch žížal. A za rok ty žížaly tu půdu přepracovali, takže jsme měli jako půdu s žížalama, ovlivněnou žížalama, neovlivněnou. A ještě jsme tam přidali žížaly do toho pokusu. A tam jsme pěstovali buď to endomykorýzní kytku a ektomykorýzní kytku, a buď to dvě ektomykorýzní, dvě endomykorýzní, anebo dohromady. A zajímalo nás, jestli ten soused, který má jinou mykorýzu, bude růst líp nebo hůř. A zjistili jsme, že je to bez té žížaly,
tak ta ektomykorizní kytka vyhraje. To jsme jako čekali. Naopak, když je to s tou žížalou, tak vlastně se ten rozdíl jako vyrovná. Je to tím, že ta žížala mineralizuje víc toho dusíku, uvolní tam víc těch živin a ten dusík prostě se ví, že zlepšuje šance těch endomykorizních, těch ektomykorizních hub oproti těm ektomykorizám, jo, oproti těm, co mají ty stromy. Ono to funguje i na druhou stranu, protože tohle je kolonizace buků v těch sukcesních plochách a v těch rekultivovaných plochách. Jo. Ty rekultivované plochy jsou ty fialové, ty sukcesní jsou ty zelené. A našli jsme 300 něco buků v těch sukcesních plochách a jeden v těch rekultivovaných plochách. Zase ten rozdíl byl statisticky významný. Pak jsme vysázeli různý ty buky a duby, u dubů to bylo stejný, jsme vysázeli do té olšiny a do té sukcesní plochy, no a zjistili jsme, že ty stromky malý v té sukcesní ploše mají víc těch ektomykoríz, než v té olšině, kde je hodně dusíku, tím pádem ty ektomykorízy se tam nemají tak dobře, jo, ty žížaly to tam toče ještě a tak dále. Takže když to takhle jako shrnu, tak už to, co jsem říkal, jo, ta kytka nějak vytváří tu půdu, nebo prostě podporuje to společenstvo, to vytváří tu půdu, to podporuje tu kytku a takhle to jde furt dokola. Vyžaduje to nějaký čas. To je věc, o který jsem tady několikrát mluvil. Já bych ten čas demonstroval tady na tom příkladě, kdy v podstatě jsme měli takový tři sklenice, teda měli jsme hodně sklenic, ale jako třech typů. A do jedné jsme přidali opad, do druhé jsme ten opad zamíchali, do druhé jsme ho jenom přidali a měli jsme tam dvě žížaly, které to míchali pro nás. A měli jsme tam tady tuto, ten beaker, v tom jsme měli hydroxid a tím jsme měřili tu respiraci. A protože já mám spoustu studentů, kteří rádi titrujou ten hydroxid, tak jsme to dělali 2 roky, aby si tak užili. A zjistili jsme, a vždycky, když ty žížaly sežrali ten opat, tak jsme tam přidali do všech těch sklenic jako novej. A zjistili jsme, že na té první přidávce největší ztráta uhlíku byla tam, co byly ty žížaly. Jo? Nejvíce prorespirovalo tam, co byly ty žížaly. A na té poslední předávce už to bylo obráceně. Nejvíc uhlíku se prorespirovalo tam, co jsme tu půdu jakoby promíchávali manuálně a tam, co to dělali ty žížaly, tam se nejvíc šetřilo. Čili když nějakým bezorebným způsobem chcete jako hromadit tu půdu, tak je to dobrý způsob, ty žížaly to za vás udělají, ale neudělají to za týden, potřebuje nějaký čas. Jo? To je vidět o tom, že to potřebuje nějaký čas. Já jsem tady několikrát mluvil o té legacy. Poslední věc, na který to demonstruju, je, že ukážu vliv toho mikrobního společenstva a vliv té legacy. My jsme si vzali půdu z nějakého toho iniciálního sukcesního stádia a z nějakého toho pozdně sukcesního stádia a tu půdu jsme dovezli tady do Roztok a tam nám ji vysterilizovali. A pak jsme si vzali tu půdu, zase tu nesterilní, a udělali jsme z ní inokulum a inokulovali jsme tu raně sukcesní půdu raně sukcesním inokulem, pozdně sukcesní půdu raně a takhle všecko křížem. A aby to bylo ještě jako komplikovanější, tak jsme ty inokula udělali dvě, jedno jsme nenaředili a druhý jsme hodně naředili. A ta myšlenka toho ředění je v tom, že když to naředíte, tak odstraníte ty vzácný druhy, dostanete jenom ty, co byly hojný, jo? Protože prostě statisticky ta šance je tam dostanete ten vzácný druh jako je malá. A takhle to vypadalo, ten pokus. A co nám vyšlo? No tak, když se podíváme na tu nadzemní biomasu, tak ta byla zcela ovlivněná tou historií té plochy. Tam, kde ta plocha byla dlouhodobě ovlivněná těma žížalama, tím vývojem, tam ty kytky měly nadzemní větší biomasu. Bez ohledu na cokoliv jiného. Ten podzemní obrázek už je jiný. Tam ty rozdíly mezi tou raně sukcesní půdou a pozdně sukcesní půdou vlastně nejsou. A naopak je vidět, že v té raně sukcesní půdě ta diverzita toho inokula byla klíčová. V té pozdně sukcesní půdě to bylo obráceně. Tady jenom ukázala, jak vypadala ta nadzemní biomasa u té raně pozdně sukcesní půdy,
Zase jako ten rozdíl byl samozřejmě statisticky významný, ale je to takhle jako vidět z té fotky v podstatě. Když se potom podíváme, my jsme tam měli 6 druhů rostlin, měli jsme tam 2 trávy a 4 byliny a ty kytky ještě byly rozdělené na raně sukcesní a pozdně sukcesní. Tak když se podíváme na ty trávy, tak ty trávy v zásadě rostly líp v té pozdně sukcesní půdě a čím horší bylo to inokulum, tím lépe. Jo? Čiže oni nehrajou na nějaký přátelé v té půdě, důležitý je, kolik má ta půda živin. Proto pěstujeme samý trávy, jo, na tom poli, protože mě pohnojit a tak. Naopak ty byliny, těm záleželo na těch soukmenovcích mikrobiálních a ty raně sukcesní kytky jenom potřebovaly, aby to bylo to inokulum hodně diverzní a bylo jim jedno, odkud je, a ty pozdně sukcesní kytky potřebovaly, aby bylo z pozdně sukcesního stádia, což jako taky v podstatě dává smysl, to jsme tak nějak čekali. Tady zase, jenom abyste viděli to, co vám říkám, když bylo to inokulum špatný, tak dominovaly trávy, jo, vidíte, že to docela je vidět i z té fotky, a když bylo to inokulum diverzifikovaný, tak dominovaly ty byliny a ty druhy jako nejsou úplně poznat, ale je to tak, jak jsem to říkal. Takže ty půdní organismy, my jsme schopni, jako často vnímáme tu přírodu jako něco, co se furt graduálně mění, jo. Jo, jako tady jsou ty reostaty, ty stmívače, jo, vy si můžete jako pomaličku, ale většina z vás má doma vypínače, jo, že jako zmáčknete trochu a nic se nestane. A zmáčknete trochu víc a je tma, nebo světlo, že, podle toho, na kterou stranu mačkáte. A právě to, že ty kytky něco dělají a ta půdní, ty půdní organismy hromadějí ty drobné změny, až jednoho krásného dne se ten systém jako přehoupne a ty kytky se začnou chovat jinak, tak vlastně třeba v té sukcesi nebo v nějakých jiných změnách toho ekosystému vlastně ty půdní organismy můžou fungovat jako takový vypínače. Jo? A to je v zásadě všechno, co jsem chtěl říct. Já vám děkuju za pozornost a jsem otevřen případným dotazům.